Kozle, nejdříve euforie z toho vyrovnání a poté studená sprcha, zase Boleslav se dostala do vedení, tak jaké jsou ty váš pocity bezprostředně? No tak samozřejmě negativní, tak já myslím, že to byl takový trest za ten úvod toho zápasu, protože jsme toho vstoupili velmi špatně, profesorsky, nabídli jsme soupeři vlastně dvě situace, nebo tři situace, z kterých dali dvě branky a pak jsme se do toho pomalinku dostávali, myslím, že ten druhý polčas byl už dobrý, nebo konec první půle, už začátek druhý půle, šli jsme za tím vyrovnáním, neproměnili jsme penaltu, přesto jsme dokázali vyrovnat, pak jsme tam měli ještě jeden rok, z kterého jsme to mohli úplně otočit, ale ten závěr vlastně vyzněl pro soupeře a říkám, je to takový trest, si myslím, na ten začátek zápasu dneska. Sám mluvíte o tom začátku zápasu, tak vy jste právě nedobře vstoupili už do toho molkapového zápasu. Čím to je, že jste si právě tohle dneska chtěli pohlídat a zase k tomu došlo? Nevím, to si musíme vyhodnotit, tak říkám, myslím si, že jsme chtěli hrát fotbal, ale hráli jsme pomalu a staticky a hodně dozadu a soupeř to dokázal okamžitě využít, z prvních dvou šancí dal dvě branky a odskočil nám. Přesto si myslím, že jsme se, říkám, jak jsem říkal, zvedli a minimálně od toho remízového konce jsme to dovést měli.